Já už tady vítám Vítka, Vít Vomáčka, cestopis, Vítku cestopis dvěma s, což hodně značí. Vítku, vidíme se, slyšíme se, čau. Pura vida, přátelé. Co tě vlastně proslavilo, to, jakým způsobem se začal prezentovat cestování, tak to se líbí extrémní skupině lidí, jako jsem třeba já, který říkají, že se v zemích má jít pod kůži a poznat to naplno. Hele, pět nejlepších zemí Latinské Ameriky. Pět nejoblíbenějších. Na tomto založíme ten průvodce dnešního večera Latinskou Amerikou. To je jako, fakt tam každá země má něco specifického, takže takhle těžký, ale mně se nejvíc líbila určitě Venezuela, Chile, teď Mexiko, kde jsem byl dlouhou dobu. A ona Latinská Amerika je velká. Dominikánská republika, protože tam jsem začínal vlastně. A co ještě pátá? Brazílie. Ale jako nedá se to takhle říct, protože fakt každá země tam má něco do sebe, no. Tak já jsem Venezuelu nenavštívil, ale jinak ty zbylé země ano. Až teda vlastně na Dominikánu, která už je v Karibiku. Ty jsi říkal latinská, ne? Já jsem říkal latinská, no. Právě tak jsem si říkal, no, ten Karibik tam zahrnul, to nevadí. Latinská Amerika, takže to je jedno prostě. A špička říkáš latinská. Venezuela, jo, za tebe. Venezuela je špička v tom, že tam nebyli žádní turisti, nebo pořád nejsou. A je to prostě pořádný dobrodružo, no. Ale zároveň tam je to tam krásný, jako příroda, všechno, no. Takže proto to tam mám rád. Kdy ale Kolumbie je dost podobná. Nebo ne podobná, ale třeba přírodou, no. No tak počkej, jako Kolumbie a Venezuela, ty země se nemají jako moc v lásce, ne? No tak Maduro je to, kolumbijský řidič autobusu. Takže ne, jako oni... Nemyslím si, že se nemají v lásce, to jsou oni jsou v pohodě, ale je to diametrálně odlišný, jako tam ve Venezuele je prostě takový pseudosocialismus a je to něco úplně jiného. Kolumbie je prostě moderní země, dá se říct, úplně tam to je to úplně něco jiného, no. No oni kolikrát byli takový ty záběry, že jo, na hranicích. No protože tak ono emigrovalo přes milion, nebo určitě přes milion Venezuelců. Někteří nemají rádi, protože, jak se říká, berou jim práci, no, jako stejně u nás jsou lidi, tak prostě, když tam přijde 500 000 Venezuelců, tak je to problém, protože to je hodně lidí, no. Musíme se klidnit, já chci fakt udělat jako takový jako video bedekr, víš, jakože lidi prostě, kteří se chystají do té Latinské Ameriky, se řeknou, hele mámo, vezmeme děti, uděláme to pěkně podle Vítka. Jasný, tak on je problém, že Latinská Amerika je fakt hrozně, to je tak široký pojem, že to je obří, veď máš to Karibik, Střední a Jižní Ameriku, takže to se fakt nedá moc obecňovat. No a doporučuješ si třeba půjčit auto, nebo ukrást, nebo nějak sehnat prostě? Hele, jako teď už bych si taky půjčil, jako to záleží. V některých zemích je určitě dobrý, vždycky je auto největší svoboda jako půjčený, to je jasný. Sice se pro ně musíš vracet, nebo teď vlastně ve Guatemala, mi z něj si někdo půjčil přední a zadní okno, takže jsem... Je to docela blbý, protože zase máš nějakou zodpovědnost, víš, za to, ale jinak zase s autem máš svobodu a můžeš se pohybovat. Ale zase v některých zemích, třeba v tom Peru, tam jsou takové vzdálenosti, že to je prostě oprus tam řídit. To je lepší si koupit letenku, přeletět a pohybovat se vždycky v těch oblastech. No počkej, že si někdo půjčil tvoje okýnka, předpokládám, půjčil si část. No jako půjčil si je tak, že rozmlátil půjčil si část. Ne, tak mu asi na jeho autě, v jeho okýnku třeba taky chyběla část, že jo, tak si vzal. No a zrcátko ještě. Jo, no tak to je. Každopádně půjčil si půlku předního okna, zadní, nebo jako tradiční, kdyby rozbil jenom boční, tak by si mohl prostě podívat auto, jestli tam něco není, ukradl mi mimochodem Lidl svetr a to bylo všechno, co v tom autě bylo a mohl být pryč, jo, ale on místo toho rozbil přední, zadní a ještě tam to pochcel nějakým volejem a ukradl ještě zrcátko, no. Ale normálně za přední i zadní to okno jsem zaplatil 3200 českých korun ve Guatemala za výměnu, což je dobrá cena, si myslím. Jo. Tam já si ty jejich kecaly nepamatuju, tu jejich měnu, ten přepočet. Ale jinak Guatemala je rozhodně dražší než třeba Mexiko vodost. Jo, jako souhlasím. Už je to teda hodně let, co jsem tam byl, ale tu lokalitu mám vlastně hrozně rád. Jo. A když říkáš jako stopování, tak to je něco, co jsem vlastně taky praktikoval. Stopoval jsi někdy nějaké jako kuriozní dopravní prostředky, jako třeba hasičský auta, policejní vozy? Ale stopnul jsem si, to bylo v Turecku, dálničního fízla zastavil a první, co řekl, dáš si pivo, dal mi pivko. Pak zapínal majáček a vyhoukával auta a jeli jsme pro další pivo, to byl super zážitek. To byl takový nějaký policajt dálniční na tom, takový sympatický pán. No a potom jsme si nastupovali jsme takových věcí, že já už ani nevím, tak já jsem měl vlastně to mistrovství ve stopování dvakrát, jednou jsme to vyhráli dokonce.
Turecku jsem začínal stopovat vlastně, když jsem tam byl na Erasmu, tak tam jsme začali stopovat jako hodně. A mám třeba, já nevím, 30 000 km jako určitě stopem naježděno, takže těch zážitků je spousta, no. Ale jo, sanitku zrovna v Peru jsme si stopli, to už je let, ale tam jsme si stopli sanitku, no, v Peru. A jakože houkala, zastavila, vy jste se ptali, jestli můžete. Ne, to byla normální, oni jeli jako mimo službu, ale takový dva sympatický indiáni a jeli jsme s nima vlastně dost velký kus, no, asi 400 kiláků nebo takhle něco. Ty, já myslel, že jsi držel kapačku. No, já jsem tam držel flašku vodky, to si pamatuju, to jsem ještě chlastal, je to normálně tyhle ty videa na tom, na kanále. Kde mají jako nejlepší vězení, když už teda člověk jede do Latinské Ameriky? Určitě do Mexiko. A fakt Mexiko? Nejsou tam náhodou jako takový ty nejobévanější? Já jsem byl jenom ve vazbách a jo, rozhodně, takhle, tady se o mě nejlíp starali, dostal jsem normálně zajímavý věc, rozhodně jako mnohem lepší servis. Třeba v té Venezuele, tam je to masakr a v Dominikánský to taky nebylo moc pěkný. Rozhodně nejlepší záchod byl v Mexiku a nejlepší obecně jako co se týče všeho, tak to bylo v Mexiku. No. Takže i když mě tam zavřeli, tak pořád to tam mám rád. No dobrý, když tě takhle zavřou v Mexiku do vazby, jak se k tobě chovají ty policisti? Hele, chovali se ke mně dobře, jako ono se tam vystřídalo hrozně moc lidí, byli tam vlastně tři. Na tobě, nebo? Bakaři, každý byl jiný. Já jsem byl sám v tom, v celé. Ne, jak jsi říkal, vystřídali, víš? No takhle na mě, no. Hele, na mě se nevystřídali. Ten jeden měl hroznou obavu o můj život, takže mi všechno bral, abych se na to nepodříz papírem nebo něco. Další si furt pouštěl TikTok. Jeden si zpíval zase romantický písničky, každý dělal něco jiného. No. Jeden mi doma je dones kafe zvenku a sušenky, zatímco ten další třeba ne, ten mi dal nějaký jídlo pro psa. Ale jako by, ne, chovali se tam fakt jako, jednali se mnou prostě jako normálně, slušně, jak prostě s nevinným člověkem a jako nějak se mi tam neto, zatímco v té Dominikánské a Venezuele, tak tam jako je to právo vlastně v podstatě ani není. To, v tom Mexiku to fakt docela funguje. No. No a za co se dostal? Ale zase tam v těch zemích jsem věděl, že se to pro jenom vyplatím v té Dominikánské, v té Venezuele jsem prostě věděl, že to je jenom otázka pár dolarů nebo pár, možná pár stovek a že se dostanu ven, zatímco v tom Mexiku už to zase tak není, protože tam jsou federální zákony, oni všechno zapisují a všechno to jede. Takže to bylo zase z tohohle úhlu pohledu trošku jinačí. Co smlouvání v Latinské Americe? Je smlouvání mě to jako... Baví. No dobrá, ale je to tam jako za tebe typický, anebo ty to tam jako zavádíš ve velkým jako cizinec, který tam jede a prostě smlouvá, i když prostě nechtějí? Záleží taky na zemi, no. Někde na to vůbec nejsou, i třeba i v některém státě v nějakých oblastech, ale jinak je to běžný, jakože se smlouvá. Je to úplně normální. Ale zase samozřejmě nesmlouvá se úplně všechno, no. Jako v normálním obchodě samozřejmě ne. Když jdeš do supermarketu, ale prostě na trzích normálně. Tak o co tak jako běžně smlouváš? Tradičně. Tak teď jsem kupoval hodně ponča, jako v Mexiku, a tady ty suvenýry, to se smlouvá všechno prostě, to je jasný. A potom samozřejmě i zážitky, nebo já nevím, doprava, služby, prostě všechno se smlouvá, protože prostě to jde, máš let balónem, oni ti řeknou, že to stojí 2800 a ty jim řekneš, hele, já nechci letět za 2800 a oni řeknou tak a ty řekneš, hele, to taky ne a oni řeknou, tak jo, a letí za 2-2 třeba. No a děláš takový ty triky, že třeba vidíš, že na hostelu, kde bydlíš, tak je třeba 6 Angličanů, kteří jako se baví o tom, že by chtěli zažít tenhle ten výlet a ty jim řekneš, hele, já vám to zařídím, někde se dozvíš, že to stojí třeba 300 dolarů, tak jim řekneš 50 dolarů na osobu, jedeš s ním, máš to free a ještě jim to zařídíš. Hele, ani ne. Jakože za prvý, já už jsem na hostelu dlouho nebyl, ale to je jedna věc a druhá věc, moc se neženu do toho, že bych dělal někomu průvodce a tak, protože je to náročný psychicky pro mě. Ale tím neříkám, jakože, ale že bych takovýhle biznis dělal, tak to ani ne, no. Víš, že by si smlouval i takovým tím způsobem, že do toho zapojíš jiný a vlastně uděláš si to levnější pro sebe? Jasný. Jako tak párkrát jsem něco takovýmhle stylem udělal, no. Dá se říct, že jo. No a nějaký největší úspěch při smlouvání, kdy jsi řekl, ty vole, jsem ani já nečekal, že to bude tak dobrý? Jo, chtěl jsem mu smlouvat takovou obří dřevěnou čelist, ale to nebyl úspěch, to byl neúspěch, protože jsem to nekoupil z ebenového dřeva, takovou obří černošku, ne? A ta byla fakt velká. A on za mnou běhal po celém tom tržišti, protože já jí první jako, že to chci. A říkal jsem si, že je moc velká, já mám tady, ukaž mi jindy tu, můžeš mi přijít sám a to. No tak jenom si pamatuju, jak za mnou běžel prostě přes to tržiště, nemohl to ani uníst a měl jsem to koupit. Ale jinak. Jako nevím, jako často to smlouváš třeba i na třetinu, jo, ale protože ty ceny znáš, takže to sám víš, že v Ázii nebo takhle, oni ti prostě vyhodí nějakou cenu, která to normálnímu turistu přijde jako dobrá,
nebo jakože přívětivá usmluvá to na polovinu a říká si, jak je to skvělý, ale ta opravdová cena je třeba 10% toho. Občas to tak je. Bílej prášek je základ, k tomu se určitě dostaneme. A co kafe jako na cestách v Latinské Americe? Tam v každé zemi mají nějaký kávový plantáže. Co ty a kafe? Já mám kafe rád, jako dřív jsem ho moc nepil, ale už říkám to furt dokola, že tam se pěstuje ta káva, prostě nejlepší káva na světě, ale vlastně na těch místech ty dají rozpustný kafe, anebo prostě vyvařený úplně, neumějí to prostě připravit a potom ta kvalitní káva se prostě připravuje, jako už najdeš dobrý kavárny, ale musíš vyloženě hledat, ale jinak oni tam mají prostě tu kvalitní kávu, najebou to do hrnce, uvařej, nasypou tam kilo cukru a tomu říkají kafe. A to je jedno, jestli to je v Kolumbii, jestli to je v Kostarice, prostě víceméně všude, samozřejmě máš místa, kde to dělají, ale většinou spíš pro turisty, prostě Mexičan prostě nepotřebuje dobrou kávu, oni tam byli to rozpustný a tak, ale jinak byl jsem jako na spoustě plantážích, v Kolumbii, v Nicaraguji, teďko v Mexiku, takže tak no. V Ekvádoru jsi byl taky na plantážích? Kde? Ekvádor. Jo, určitě jsem tam byl, ale byl jsem jako, viděl jsem tam, ale nebyl jsem jako přímo v nějakém provozu, ale byl jsem tam, no. Tam se mi právě stalo, že jsem se hrozně těšil, že se dám dobrý kafe, vyhlášená plantáž, super, jel jsem tam, oni mi nebyli schopni udělat nic jiného než to rozpustný, protože tam zrovna nebyla baristka a byli tam jenom zaměstnanci a muzeum otevřený a tak dál. Tyvej, no. To byla velká tragédie, protože jak říkáš, všude v té Latinské Americe. Je to všude, no. Ne, je úplně jedno, jestli ale je fakt hnusný. No. Jako teď už kvůli těm turistům a celkově prostě, že je globalizace a tak, tak už máš normální kavárny, kde ti udělají, kde mají presovač a tak. Ale oni jako takový prostě vůbec, i když to tam pěstujou, tak vlastně to vůbec nezajímá. Nějaká kvalita té kávy jako takový. To je stejný jako lidi, co sklízejí kakaový boby, tak nikdy nejedli čokoládu, viď? A jde to na export například. Outové kakaový boby, to jsi mi připomněl, málo kdo asi vyzkoušel vlastně jíst ty čerství. Ta chuť je úplně jiná, když jíš ty, ono to vypadá vlastně divně, že jo, vezmeš bob, rozerveš to a tam je takový jako bílý cosi. No, když to člověk nezná, tak když to čumí na to, jako jak to vypadá, no. No, ty, a hlavně jak to chutná, vole, jak bys popsal chuť jako čerstvých kakaových bobů? Nevím. Tak to je vždycky přirovnání. No, nevím, tak jak bys to popsal ty? Jako liči. Jako liči. Co to piješ? Čaj. A čajová kultura v Latinské Americe asi docela bídná, ne? No, to tam vůbec moc nejedou. Tam jako jedou hlavně přesně rozpustný kafe nebo takovýhle. To kafe tam jako pijou, ale já se říct, že kvalitní. A co se týče čaje, tak to jsem tam vůbec neřešil, popravdě, no. Jako teďka, jako když na tím uvažu, tak čaj fakt jako tam nejede, ty ve. Nespomenu si, že by se nejde, nejde. No. Kvalitní ne, no. Někdy máš třeba nějaký ty byliny různý zajímavý, ale jako jinak čaj zrovna, to není úplně latinskoamerický. No a já už jsem hlavně v té Jižní Americe dlouho nebyl. No. Já jsem byl, to už bude třeba, těsně předtím, než zešla vlastně ta korona vlna, tak jsem se vrátil z Brazílie přesto a od té doby už jsem byl jenom v Mexiku, v Mexiku. V Mexiku, tam se dá sehnat ta divná Inka kola, ne? Jo, nevím. Já nevím, jestli to znáte, milí posluchači, ale Inka Kola je fakt jako hrozně bizarní nápoj, která vlastně se dá přirovnat i k tomu tématu. Cože? No, povídej. No, že to vypadá jak canky, jako. No, to teda vypadá. A i trošku chutná, ale s cukrem. Jo, no, takže tak. Dobrá, skvělý. Kouzlo streamu, takže je to live. Ne, hele, co se týče jako jídla, jo, tak když si vezmeme Mexiko, tak jedl jsi tam nějaké jako bizárnosti, něco jako fakt, jako čím se může pochlubit a všichni řeknou, cože? Jo, v Mexiku zrovna ne, chtěl bych si dát leguána, ale nikdy jsem nejedl leguána. Krokodýla jsem jedl v Mexiku, ale to jsem jedl jako i jinde. Ale tam jsou vyloženě farmy, že si může dát krokodýlí žebírka a krokodýla na česneku a takhle. A to mi chutná. A teď ještě přemýšlím, ty cvrčky tam žerou nějaký takový červíky. To je jako původní, to je jejich indiánské jídlo, tak to je takový zajímavý. A já jinak mám rád fakt krevety, ale to není nic speciálního, ale že to tam jim hodně. A musím říct, že první mě jako mexická kuchyně docela zklamala, že jsem jako fakt to neměl rád a teď už jsem se na to zvyk a když už vím co a jak, tak říkám, že to tam je super, co se týče jídla. Ale hodně Čechů si stěžuje, nemá rád tu kukuřičnou mouku a celkově prostě teď, co tam byli kluci, tak úplně už úplně nadávali.
Ne. Ta kukuřičná mouka, ty kukuřiční torty, je fakt, že je to něco úplně jiného. Když tady někdo říká, jo, že já má taky rád... nenáviděl. Ale já ale nenávidím pije, dodnes, mě nechutnají. Mě nechutnají. Možná ještě takový ty černý, kam se přidává to černý uhlí, tak ty mi přijde, mají takovou hezky zemitou chuť, ale... Jo, ty torty, jo, jakže to takový hnědý. No... Ano, tak oni jsou tortily a arepy, já tam ve Venezuele v Kolumbii mají ty arepy. A to, když řeknu Venezuelci, že to nemám rád, tak mě ale chce zabít. Oni to milujou prostě. Asi protože nic jiného nemají, nebo nevím, ale prostě tak, no, tam žerou tady ty kukuřiční placky a zase v Mexiku máš všechno z kukuřice, všechno. Hele, tyva, jak je tam populární popcorn vlastně? Jo, je to tam. A ono to má třeba 10 názvů, všude se to vlastně jmenuje, jinak to je takový zajímavý, že v Argentině se popcorn řekne jinak jak v Chile, než zase v Mexiku, že to má fakt tolik názvů. A teď mi všechny vypadly, jako, ale popcorn se tam jako dělá, no. Co, pálivost a pálivá kuchyně, jako, máš rád pálivý? Mám. Já to nesnáším. Ale tam jo, já to mám rád a tam mají fakt dobrý ty omáčky, jako v Mexiku ti tady víceméně ke všemu, no. Ale není to jako úplný přepal, je to dobrý. Byl jsi někdy moč? Nebo to je na nás oba? Já jo. Vítku, ty? Já taky. Zrovna jsem to dneska říkal nějaký slečně, že jsem byl moč, ale je to pravda. No, a to zavírá, ale to jsem jediný, kdo používá tyhle balící triky. Jo, jo, fungovalo, funguje to. Na skleničku to najednou má úplně jiný pojem, viď? Ty vole, to je až na tu druhou část. Ne. To bude až v té druhé části. Ta kapsářka, bylo to jako rychlá akce. A najednou říkám, že mám telefon. No. Na tom je nejhorší, že třeba si toho ani nevšímáš. Myslíš ten přechod z té Panamy do Kolumbie? Jedno z nejlepších měst jako velkých pro život na světě. Jakože bez srandy. Jsou tam ty, jak se jmenujou, krásný holky. Můžeš srovnat mexický houby versus český houby. Byl super zážitek, no, tam je ten legendární mrtvý Kubánec, co jsme potkali, a já jsem si koupil ještě dvě dávky. Mám ho tady ve skříně.